stojí na kopcích, štíhlé a vznešené, a zhlíží dolů do krajiny. Staví se jen v dobách hlubokého míru a za jediným účelem. Poznes člověka a jeho ducha alespoň na chvíli nad povrch země. Rozhledny. Turisty přitahují jako magnet střelku kompasu. Rodinám poskytují cíl procházek, milencům soukromí, putujícím romantikům nezapomenutelné zážitky a všem dohromady možnost vystoupat na vrchol a získat tak nadhled nad krajinou, nad lidmi, nad životem a nad smrtí. Rozhlédni se, člověče, než těj život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší jen rozhledny. Nevím, možná, že se mýlím, třeba je to jenom můj subjektivní pocit, ale já když slyším, že se někdo na někoho nebo na něco dívá z vrchu, tak mám takový pocit jisté pýchy, třeba i arogance. A když se o někom řekne, že má nadhled nad něčím nebo nad někým, tak mám pocit, že proto něco musel udělat. Říkám si, co když třeba právě proto si lidé vymysleli rozhlednu. Na samém začátku musíme zamířit nad Prahu a hlavní město Českého rozhlednového království. Historie českých rozhleden je stará asi tak 200 let. Takže za tu dobu bylo na území Čech, Moravy a Slezska, tedy za o něch 200 let, postaveno více než 300 rozhleden. A do dnešních dob jich přežilo něco kolem 120, přičemž turisticky přístupných je asi pouze 80, ale i to je dost velké číslo. A toto je jedna z dominant Prahy. Nemusím představovat. Petřínská rozhledna. Její parametry a historii najdete v každém turistickém průvodci, a proto jenom telegraficky. Stavba Petřínské věže byla zahájena 16. března 1891. Stojí téměř na vrcholu Petřína, 324 metry nad mořem, 198 metrů nad hladinou Vltavy. Otevřena byla 20. srpna 1891, čili za 5 měsíců a 5 dnů. Měří 60 metrů, má 299 schodů a váží 168 tun. O 100 let její mladší sestra Žižkovská věž. Projekt Žižkovské věže je z roku 1984. Výstavba proběhla v letech 1985 až 1992. Celková výška věže je 216 metrů. Ocelová konstrukce věže má hmotnost 2850 tun. Celková hmotnost věže je pak 11 800 tun. Vrcholovou výchylku věže projektovanou na 120 cm tlumí speciální kyvadlový tlumič. Základy věže vedou až do hloubky 15 metrů. To, co nás na ní nejvíc zajímá, je rozhlednová plošina. Se svými 93 metry je vůbec nejvyšším rozhlednovým místem v České republice. Podívejte se na Prahu z této kdysi tolik diskutované věže. Je to jakoby úplně jiné město, než to, které jsme viděli z Petřína. A přesto si už, jak je vidět, získalo své ctitele i mezi umělci. Ale i v samotném srdci rozhlednového království najdeme některé rozhledny docela zapomenuté. V areálu usedlosti Cibulka v Praze Košířích můžeme najít tuto zapomenutou rozhlednu. Věž nechal postavit okolo roku 1820 pasovský biskup Thun Hohenstein.
Rozhledna nabízí nejen romantické pohledy na sebe samu, ale i něco málo nezvyklých pohledů na Prahu. Pod náma jsou Barandovské terasy, což málo kdo ví, že i tady je rozhledna. Rozsáhlý areál s vyhlídkovou věží nechal v roce 1928 vybudovat strýc dnešního prezidenta Václava Havla inženýr Miloš Havel. Tehdy to bylo místo v klínu přírody. Dnes je areál pro hlučnost okolních dopravních tepen takřka nepoužitelný a chátrá. Rozhledny zapomenuté, neznámé a opuštěné, ale i slavné, navštěvované a udržované. Jsou jich stovky. Za dalšími z nich však už musíme mimo Prahu. Rozhledny najdete nejen na vysokých kopcích, ale také třeba v příměstských lesích, jako například tady na Kožově hoře, pouhé 3 kilometry od Kladna. Naši předkové postavili rozhledny jako cíl turistických tras, národních poutí, anebo dokonce obyčejných nedělních rodinných výletů se vším, co k tomu patřilo. Z touhy pozvednout svého ducha, vytvořili naši předkové na našem území mimo Rakousko a Německo něco, co se dá docela dobře nazvat středoevropský rozhlednový fenomén. V ostatních zemích se vyskytují rozhledny pouze ojediněle. Rozhledna na nejvyšší hoře Maďarska. Rozhledna na nejvyšším kopci Dánska, vysokém pouhých 173 metry. Rozhledna ve Štokholmu. A toto je ojedinělá rozhledna v Africe u Asuánské přehrady. A tady rozhledna u Niagarských vodopádů ve Spojených státech. My když v češtině řekneme rozhledna, tak to má pro nás jednoznačný význam. Ne už tak v angličtině nebo ve francouzštině. Němci také mají výrazy dva. Aussichtsturm nebo Aussichtswarte, Angličani Out, Look Tower, teda dívání se ven z věže, nebo Observation Tower. No tak se nemůžeme divit, když nám třeba pohled na internetu ukáže strážní protipožární věž v Oregonu. A to, co cizince na našich rozhlednách nejvíc udivuje, je nejenom jejich počet a jejich architektonické řešení, ale jejich zdánlivá nesmyslnost a nepraktičnost. No dobře, no, tak jsou třeba svým způsobem nepraktické, ale podívejte se na ty krásné pohlednice, kolik je v nich poezie a jaký je kus historie naší země v nich ukryt. Na začátku našeho putování historii rozhleden je třeba si říci, co je a co není rozhledna. Toto například rozhledna určitě není. Jsme na jedné z mnoha skalních vyhlídek. Tato je na špičáku u Tanvaldu. Přestože se nejedná o řádnou rozhlednu, podívejte se, jaké skvělé pohledy po Jizerských horách nabízí. Podobných přírodních rozhleden můžeme v Čechách najít celou řadu. Toto se jmenuje Hlavatice. Vypíná se do výše 400 metrů nad mořem asi hodinu cesty po červené turistické značce z Turnova. Historické pohlednice dokládají, že byla od nepaměti středem zájmu turistů. Rozhledna to však není. Rozhlednou není ani tato věž, sloužící jako reklamní poutač na jezdecký ranč nedaleko Hradce Králové. A ani tato věž, kterou jsme našli úplnou náhodou, když jsme hledali ubytování v Tachově.
Ba ani tohle není rozhledna, ale jen zvláštní hřbitovní zvonička v městu Albrechtice na severní Moravě. Já bych se nerad pouštět do nějakých složitých definic, co je to rozhledna. Jistě se shodneme na tom, že je to v každém případě dílo lidských rukou, lidského ducha. A za druhé je to stavba, která je postavená na vrcholku, ač ní do výše pouhých několika metrů. Za jediným účelem. Za pěkným výhledem do kraje. Tak tohle je ta správná rozhledna, na ní můžeme uplatnit naši definici. Stojí na kopci nedaleko Berouna, na kopci vysokém 478 metrů, na počátku Křivoklátské vrchoviny. Ta rozhledna se jmenuje Děd. Kdybyste se sem náhodou někdy chtěli vypravit, tak z berounského nádraží přímo po modrých turistických značkách. Není zdaleka tak bezvýznamná, jak by se mohlo zdát. Má jedno zajímavé prvenství. Je vůbec nejstarší rozhlednou postavenou klubem českých turistů. Ten ji ve spolupráci s místním okrašlovacím spolkem, kam pak se poděli tyto bohulibé organizace, vybudoval nákladem 2171 zlatého. To bylo slávy, když 17. září 1893 slavnostně otevřeli. Všimli jste si, jak tato 12 metrů vysoká rozhledna postavená z 25 tisíc bílých královských cihel na starých pohlednicích ční nádherně proti obzoru? No a dnes je tato stoletá rozhledna zajímavá tím, že odtud není nikam vidět. Podobná situace nás potká i u jiných rozhleden. Proto vznikl tento cyklus, abychom upozornili na staré, dávno zapomenuté rozhledny, abychom upozornili na jejich okrasnou, ba dokonce krajinotvornou úlohu. Jiný příklad rozhledny je jen pár kilometrů od Dědu, v samém centru města Berouna. V roce 1928 byla městská hora vysoká 291 metr upravena v příměstský park. A o 8 let později, tedy v roce 1936, byla na jejím vrcholu postavena vyhlídková věž. V souladu s funkcionalistickým trendem 30. let byla postavena z betonu. Dnes je tato rozhledna pro celkovou schátralost uzavřena. Ale z její terasy umístěné, no kolik je to, dobře 30 metrů nad zemí, je stále pěkná vyhlídka. Prahy ještě jedna rozhledna, na kterou bychom neměli zapomenout ještě dříve, než se odtud z Kožové hory rozhledneme. Bájný Blaní. Nikde nikdo. Svatováclavské vojsko stále spí. Ano, toto je mýtický Blaní. Do výšky 639 metrů nad mořem vystoupáte z Vlašiny po 5 kilometrech chůze po červené značce na jih. Sem na bájnou horu Blaník jsme sice jeli autem, ovšem nedost daleko. Pak jsme pokračovali lesem. Přiznám se, že jsme šli tiše a pokorně, protože podle starodávné pověsti v této hoře spí svatováclavské vojsko, které vyrazí české zemi na pomoc, až ji bude nejhůř. Přes všecka strádání, utrpení, které naše zem prožila, se zatím tak ještě nestalo. Takže si přejme, aby se slova pověsti nikdy nenaplnila. První rozhlednu na Blaníku nechal postavit v roce 1895 sám pražský arcibiskup Schönborn. Byla to sice pouhá trámová konstrukce,
ale sloužila až do 20. let první republiky. Tuto 30 metrů vysokou rozhlednu na Velkém Blaníku postavil klub českých turistů za války v roce 1941. Takže naše teorie o tom, že rozhledny se stavějí převážně v dobách míru, jak si tady neplatí, lidově řečeno, dostala na frak. Ale řeknu vám zcela upřímně, když jsem vystoupal ty prošlapané schody a držel se zábradlí tak jemně vyhlazeného tisíci rukou návštěvníků a usadil se zde na vrcholu, mám krásný pocit. Beze všeho výsměchu, beze vší sentimentality, když se člověk podívá kolem, musí si říct, země česká, domov můj. Pohlédněte do těchto důstojných tváří. Byli to tito stateční němečtí a čeští mužové, kteří naplňujíce Gétovo, na vrcholcích je klid, vybudovali v horách obklopujících českou kotlinu středoevropský rozhlednový fenomén. A co my? Klub českých turistů i nadále považuje rozhledny za součást infrastruktury té aktivní turistiky, kterou klub provozuje, propaguje a kterou se snaží pro celou širokou veřejnost připravit. Je ovšem pravda, že značná část těch rozhleden, které klub kdysi vybudoval, buď spadla, nebo byla zbourána, nebo změnila majitele. Je také pravda, že když jsme obnovovali činnost v roce 90, tak jsme na první místo v té infrastruktuře postavili značení turistických tras, na druhé turistické ubytování a teprve na třetí a čtvrté rozhledny a údržbu některých hradních zřícenin. Některé rozhledny jsme převzali zpět a řada našich odborů rozvinula spolupráci s obcemi a s telekomunikacemi. Následkem toho vzniklo několik rozhleden nových, které sice nemají ten historický punc, dokonce ani bych neřekl, že jsou hezké, ale splňují to, co od rozhledy chceme, to je, že to je rozhledový bod. Tak tento pohled nabízí rozhledna na Kožově hoře, nedaleko od Kladna, už od roku 1930, kdy ji postavil klub českých turistů. Takže z výšky 30 metrů, když je pěkné počasí, můžeme pozorovat vzdálený říp, karlštejnské lesy, anebo dokonce české středohoří. Snažili jsme se vám alespoň trochu přiblížit to, co řekněme s jistou nadsázkou, ale také s určitou dávkou hrdosti, můžeme označit jako český rozhlednový fenomén. Definovali jsme si, co je a co není rozhledna, nahlédli do tváře těm, kteří rozhledny budovali, i těm, kteří se o ně starají dnes. Ostatní je na vás. Vzhůru na rozhledny, jasná jitra a pěkný výhled. Všechny tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna, pohledna nabízí své ochozy. Na nich nejsme jenom malý vozí, z nich lze volat do kraje. Lidi, podívejte, tohle krása je, rozhlédni se.